Nikon ZFC. Bezzrcadlovka, ovšem s designem Nikonu FM2, což byla legendární filmová zrcadlovka z roku 82. Tohle je bezzrcadlovka s 20-megovým snímačem velikosti APS-C a můžete od něj čekat, od tohoto foťáku, úplně všechno, co dneska Nikon umí, ať to je detekce tváře, detekce zvířat, co si vzpomenete. Výhodou, a to je vlastně první bezzrcadlovka u Nikonu, že má tenhle ten výklopný a otočný displej, takže když ho chcete otočit displejem dovnitř, abyste si ho nepoškrábali, máte možnost. Objektivy se Z-kovým bajonetem, takže k dispozici je všechno, co dneska Nikon pro bezzrcadlovky Nikon vyrábí v té úplně špičkové kvalitě. Přijďte se na něj kouknout do Fotoškoda.